Tak zápas z Libuší, který se hrál vlastně o druhé místo, po tomto výsledku se mi hodnotí špatně. Čekali jsme, že to bude teda jako aspoň výsledkově lepší, ale jinak vlastně po prvním gole, co jsme kasovali, jsme do konce prvního poločasu si myslím, že jsme začali hrát a přehrávat soupeře. Bylo tam možná i nějaký šance, ale druhou půli jsme zaspali prvních 10 nebo 12 minut, kde jsme inkasovali 3 góly a ten moment bylo vlastně de facto po hře. Hodnocení, no tak samozřejmě měl jsem radost, hlavně z toho, že jsme stoupili velmi dobře do zápasu, vlastně dá se říct do obou poločasů a utkání to bylo určitě lepšího přeboru, řekl bych, že už možná divizní úrovně a utkání, který byl možná na můj vkus trošku tvrdý nebo někdy takový trošku záludnější, ale samozřejmě šlo o druhé místo soutěži a to bylo trošku vyhacovanější. Radost mám z těch gólů, které padly, myslím si, že to bylo po slušných akcích a moc se mi to líbilo dneska. Nemyslím jenom výsledek, ale hlavně myslím herní projev. Tak první poločas dostali jsme celkem rychlýho góla, vlítli na nás, v průběhu prvního poločasu jsme se pak ještě snažili to zvrátit, co se nám nepodařilo a rozhodla ta desetiminutovka druhý půle, kdy jsme dostali 3 góly a prakticky bylo po zápase. Tak dnešní utkání, myslím si, že bylo z naší strany jednostranný, my jsme věděli, do čeho jdeme, nějakým způsobem jsme si řekli, co je potřeba tady hrát a to jsme splnili a výsledek tomu plně nasvědčuje, takže my jsme maximálně spokojení. Neměli jsme tolik šancí a já jsem se to osobně tolik jsem se do toho nedostával. Jiný zápasy to asi bývá lepší a dneska mi to zkrátka nesedlo. Měli jsme málo šancí a kdyby to asi šlo, tak kdyby bylo z čeho ty góly dávat, tak ty góly asi dáváme. No. Tak fotbal je týmová hra, takže jsme se na tom podíleli úplně všichni. Věděli jsme, že tam bude, věděli jsme, že to je kvalitní fotbalista, snažili jsme se k němu přistupovat trošku jinak než úplně ke všem ostatním a myslím si, že se nám to podařilo už díky výsledku. Hráli asi, bych řekl, dva nejlepší týmy, ale dneska to spíš vypadalo, že hrál jenom jeden tým, no, nebo spíš hlavně byli siloví a svým způsobem do čeho kopli, se dá říct, tak jim to spadlo nejenom do brány, ale zároveň i další šance, které mohly skončit gólem. Tak jednoduchý není žádný utkání tady v té soutěži, ale znovu říkám, tady ty mužstva jsou všechny vyrovnaný a když se tomu dá trošku nějaká nastavba, nějaká fotbalovost, bojovnost, tak samozřejmě se ty váhy můžou překlojit na každý mužstvo, který proti sobě hraje, ale znovu opakuju, my jsme věděli, do čeho jdeme přesně a řekli jsme si, co budeme hrát, to jsme splnili. Tak dostali jsme lekci, ale to prostě musíme to vymazat z té hlavy a soustředit se na další zápas. Čekají nás ještě takovýhle další těžký zápasy a budeme se s tím snažit něco dělat a na tohle prohru rychle nějak zapomenout. Já si myslím, že dnešní fotbal, co jsme tady hráli, jak my, tak Viktorka, tak to bylo opravdu divizní utkání se šťastným koncem pro nás a myslím si, že to opravdu mělo parametry divize. Zatím jako u nás je jako ve Viktorce o žádný divize jako nějak zatím nemluví, takže jako my jdeme od zápasu k zápasu a tím to pro nás vlastně momentálně jakoby pro juniorku nebo pro Bčko končí. Tak my jsme ten kádr posílili, jsme se velmi dobře a na přebor máme mužstvo na standardní. Samozřejmě naším úkolem na jaře bylo by přáním výsledně vyhrát všechny zápasy, co samozřejmě se určitě nepovede, už jsme nějaký body ztratili a chceme samozřejmě skončit na druhém místě a když se naskytne šance, tak po nějakém uvážení, tak možná skočíme i do té divize. Tak synové přijdou určitě v červenci, ať už to bude do přeboru do divize, to je úplně jedno. Každopádně přijdou a posílí náš tým. No tak samozřejmě hlavně jsem se chtěl proběhnout a v případě samozřejmě by ten stav byl trošičku vyrovnější, bych tam možná se na chvilku objevil. Myslel jsem původně, že budu střídat Radka Miřackýho, ale nakonec to bylo potřeba a kluci to zvládli velmi dobře a vedli jsme 5-0, že to pak nebylo potřeba.